Ahoj dámy a pánové, já jsem Dante a vítám vás u nejočekávanější hry letošního roku, minimálně pro českýho hráče, a to je Kingdom Come Deliverance. Jak jistě jste si určitě všimli, ať už z názvu videa, nebo prostě to je na první pohled vidět. Já jsem přeskočil, nebo mám za sebou teďko tu intro sekvenci, mamka mě vzbudila tady v naší chatrči. Minimálně mamka, jako, nebo mimochodem mamka vypadá docela dobře, mamka je docela kus. A já jsem nějaký cápek, co se večer poflakoval a zaspal. Takže já tady počoruju nějaký dlabání. Pač vím, že mám hlad, protože, no, mám docela hlad. Já se musím přiznat, že to nahrávám po druhý, protože na poprvé se mi podařilo vypnout si mikrofon, takže jsem to asi 3/4 hodiny nahrával s vyplým mikrofonem, takže si to dáme ještě jednou pěkně. Aspoň to bude rychlejší, už vím teďko co a jak. Půjdeme rovnou plnit ten první úvodní quest. Máme jít za tátou, který nám něco chce. Chce pomoct nebo co, takže se za ním tady stavíme a koukneme, co je třeba. Come here, ok. Já do těch rozhovorů nebudu mluvit, abych to nerušil. Anyway, we've a lot of work to do today. We're finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The chamberlain at the castle has the cross guard for Sir Radzik's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, cross guard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. I feel quite hungry. Okay. Což v většinosti může pomoci získat přátelé na plný člověk, to může problémů jenom úplně a pokud něco převedou přinačí, že to nosí nepřátelé. OK, questy se dají řešit více způsoby. Jinak, já to hraju na celkem starším počítači, takže takový to lagování a lehký záseky v obrazu, to není na vaší straně nebo kvalitou videa, to je vyloženě prostě výkonem mýho počítače, za což se omlouvám a lepší to nebude prostě, já to hraju na nějaký střední detaily a nechce se mi úplně to snižovat ještě víc, protože zase nechci hrát úplně ošklivou hru, mě to nevadí. Vlevo nahoře vidíte FPSka, kdyby vás to zajímalo, a teď momentálně mám nějakých 30 FPSek, 31,2. A místama to klesá, no, v kolem nějakých 25, ale je to RPGčko, že jo, není to žádná střílečka, takže není to až tak zásadní, nemá to zase zásadní dopad na hratelnost. A pokud vám to bude vadit, tak prostě, no, tak jako já s tím nic neudělám, hold, se na to nekoukejte a napište mi do komentářů, že jsem hovado a abych si pořídil lepší počítač. Takže já tady rovnou budem plnit ten quest, máme jít na nějakou lehci šermu, koupit na trhu pytel s uhlím, vybrat dluh od Kuneše, vyzvednout záštitu a hlavici od komoří na hradě a koupit pivo po cestě zpátky. Takže rovnou tady vyzvedneme to tu záštitu a hlavici, promluvíme s Jankem. Jenom, jako takhle se furt loaduje do těch dialogů, jak není to úplně příjemný, no ale co se dá dělat.
Zase máme otevřený prostředí a můžeme líst do baráku volně. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and grip. Father had them engraved in Sassau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry. Jo, měli bychom se najíst. Takže to bychom měli záštitu. Něco tady slupneme. Dáme si čočkou polívku, co jsme vzali. Do nasycenost 47. Vidíte, že těch statistik je tady opravdu v jako docela velké množství. Takže všechno něco ovlivňuje, že jo? Tady viditelnost, kdybychom se chtěli plížit. Nápadnost, lučnost. Oděv ovlivňuje hromadu věcí. Stejně tak jako i to třeba, jak jsme najedený teď. Něco ještě s ním to jabko, mám tři, tak s ním všechny. Asi cenost 53%. Já ještě mám ty síry. No dobrý, necháme si to zatím takhle. Něco jsem snět, neměl bych mít úplně hlad. Tak vyzvedli jsme záštitu. Budeme se podívat, co můžeme udělat s tím dluhem. Dluhem od Kuneše. No, určitě se to asi bude sekat prostě, no. Minimálně prostě ve chvíli, kdy se načítá nějaký okolí, tak to bude, tak se to bude sekat. Zajímavý je, že já tady po očku na druhém monitoru sleduju zátěž počítače a ačkoliv mám starší i5, tak místo, aby to ukazovalo, že je zatížený procesor nějak extrémně, tak procesor si jede na 50% a grafika je vytížená úplně místama na 100% prostě. A já mám GTX 950, takže to tak jako není úplně nic extra novýho, ale zároveň to není úplně... Zase až tak... No je to starý, no, nebudem si nic nalávat, prostě GTX 950 není úplně nejlepší železo na Kingdom Come asi. A jenom 8 GB RAM, no, takže aspoň jako můžete porovnat trochu třeba se svým počítačem, jak, pokud si nejste jistý, jak by vám to šlo. Ale... Jako mě to nějak extra nevadí, no. Není to úplně na největší detaily, ale 30 fpsek není úplně nic tak strašného. Tak tady je Kuneš. Tak Kuneš, dával prachy. Lůžíš. Na to mě pustí. I've got nothing. Clear off. Zaplať všechno, ty. Jo, zaplať všechno. You'd be trouble. Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy arse. I'd like to see him try. Fuck off, you bastard, or your old man will be pulling those nails out of you. Jo, to nějaký pře. Já už jsem to jednou čet, no. Jako, já prostě hraju těch 3/4 hodiny znova, no, takže... Můžeme na ně zkusit výřečnost, ale já vnímám jeden bod, takže to určitě nebude nic tak zásadního. Čekáme návštěvu otce. Zaplať, ožralo. I must have misheard you. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me, would you? You son of a whore.
How dare you speak to me like that? Tady to asi nejde vyřešit prostě nějak jinak. No? Well, I'll teach you then. Prostě bude muset dostat do huby. Jo, boj, ok. Hep, hep. Ty vole, on to docela umí. Uhejbá. Uhejbá, o 106. Ty parchanté. Už jsem zase vyčerpaný, tak nic. Necháme ho. Dobrý, z toho jsem se dostal. No. Ty slaminy fakt nemám hodně jako. Hej, pokoj. Ta byla. Ano. Tak dostal dvě. Jo, už má i nějakou tržnou ránu v obličeji, tak to je hezky zpracovaný, to se mi líbí. Jo, hlavní úroveň, získal jsem nový perk. Point. Charakter a schopnosti se určují její vlastnosti a dovednosti perky, které najdeš v záložce P. Rozvíjí v podstatě neustále, jasně. Tak jo, tak jsme získali nějaký perk point. Máme druhou úroveň. To je ono, pěkně, pěkně. Tak, pěkně. Ještě mu zkus, tak nic. Necháme naběhnout staminu, zkus. My chce nějak kroutit ruku, nebo co? Archant. Jako už jich schytal dost. Už jich schytal dost a furt se mu nechce. Furt by mi chtěl kroutit ruku ten parchant. Tady máš, to víš, pěkně Kuneš. Tak, to bylo káočko. Pro Kuneše. Já jsem spokojený. Kunešův klíč. Are you serious? Yes, I am serious. Já mu tady vezmu tu sekiru, protože vím, že mu ji mám vzít. Na poprvé, když jsem to hrál, tak jsem tady obíhal stodolu asi na třikrát, než jsem zjistil, že ta sekira je tady. Takže teď... Tak, Kuneš... Kunešová sekira? Jo, prdele. Ečko, a ne... Levý tlačítko. Tak, co tady máš? Ty vole, ty tady máš... Pěkný bordel. Jako on to nic nemá, tyjo. Jo, tady je nějaká světnice. Jo. Ona mu tady bublá nějaká polívka. I feel quite hungry. No, tak mu sníme. Sníme mu tady z kotlíku. Jo, jak jsem na tom, ukaž. Asi ceno 75%. To je dobrý. Tak, dáme si ještě jednou z kotlíku. No to nejde. Aha. Počkej. Ne, nejde to. Tady je nějaká truhlička, tak. Kunešovo kladivo a Kunešovo hřebíky. Jako...
Já ho chápu, no. On to tady chtěl asi si opravit, tak si chtěl koupit od nás kladivo a hřebíky a jelikož na to neměl, tak řekl, že to zaplatí díl, no. Ale jako, dluh je dluh, no, nedá se nic dělat prostě. Nezaplatil jsi. Tak to je tvůj problém. Jakože myslím, že se to takhle zasekává. To fakt není úplně asi dobrý, no. Nebo není to příjemný prostě, no. Ale ono se to občas zasekne, takže mi to vypne to nahrávání a... Já nevím právě někdy, kde se to vyplo nebo ne. Ono to naskočí až po chvilce, tam to oznámení, že se vyplo nahrávání, takže... No, každopádně, sebrali jsme ty věci. Tak tady... U kupce je prodáme asi. Protože já jsem nepřišel jako na jiný způsob, jak získat peníze. Je tam hráč s kostkama, toho si ukážeme za chviličku. Yeah, to je hezký blurry. Ale to by asi nemělo být, ne? No dobře. Prodat. Kunešovou sekeru. No, vydá. Tentokrát nám i zůstaly celkem v pohodě věci. Naposledy jsem byl rozsekaný po fajtu s Kunešem, že jsem měl zakrvácenou košili a i roztrhanou. Teď mi zůstalo furt na 57%, což je fajn. Prodáme Kunešovu sekiru. Určitě, to je za 3,9. Za 3,9. A já prodám všechno. Já už jsem si zjišťoval, že... Jo, moment. Košík. Smlouvat přijím. Smlouvat? Můžu smlouvat? Co? To jsem jako... To jsem nic nesmlouval, ne? No nic, tak mám 7,2. Tak mám 7,2. Já jsem zjišťoval, kolik stojí to uhlí. A to prodává tamhle ten borec. A potřebuju 5 grošů, pokud jsem to dobře si pamatuju. Pokud jsem to dobře spočítal, abych koupil 10 kousků, respektive ten pytel, který po mně chce. Uhlí. A já chci 10 přijmout. A to bylo za 5. Košík. Smlouvat. Je smlouvat, když to podržím díl, aha, a přijmout, když... Tak já jsem na to jenom klep teď. Tak schválně, zkusíme smlouvat. Let's talk about the price. Sure, why not? Smlouvání. Smlouva se objevá směry, když chceš hlavně nakoupit nebo dáš prodat. Takovou nabízení hodnotu vybíráš VS, potvrdíš E. Následuje reakce obchodníka na tu nabídku, se stejnou není spokojený, nabídne svou představu ceny, kterou by akceptoval, čeká na tu další nabídku. Poslední podniká na dřevěná nabídka, to je opravdu navrhovaná cena. Ten z obchodu, to je poslední navrhovaná obchodní nepřijatá cena. Takže pozemníkem nejde jedním směrem hnou, znamená to, že ty nebo obchodník nemá dostatek peněz. Než někoho smlouvání se zvedá mě na obchodníkovi netrpělivosti, když přesáhne určitou hranici obchodník smlouvání přeruší, jak je jeho repertoár vysoká poznačnou hrázku na podstupcem, že větší čas pod klodu obrázek je zlatá, tím blíže obchodník rozhodnutí končí smlouvání každého smlouvání zvedá. OK. Já si to prostě budu číst, no, jako, já vím, že to asi pro nás není úplně zajímavý, ale já potřebuji vědět, co mám dělat. Jo, takže za 5. A já ti dám... Ty vole. Já dělám 4. Co ty na to? Přidej.
4-6? Hele, tak. 4-3. Tough luck. Smula. Aha, tak nic. Počkej, a koupil jsem je nebo ne teda? Ne, nemám je. Hele. Dej sem teda ty. Jo. Uhlí, no, prostě. 10. Přijmout. Přijmout. Nebudem tady nic vymýšlet. Tady je ten obchodník s těma kostkama, teda obchodník, tady je ten gambler s kostkama. A já vám to ukážu hned. Tady už znám pravidla, takže tady se nebudeme zdržovat. Já mám 2,2 peněz. Grošů teda. Takže si s ním promluvíme. A vsadíme to všechno a zkusíme vyhrát. A nebo všechno radši ne, protože... Ještě musím koupit to pivo, že jo, vlastně. A já nevím, kolik stojí, ale tak to by mohlo za groš bejt, ne? Want to try your luck? Dice? Nabídneme jeden groš. Tak, já vám vysvětlím, jak se to hraje. Je třeba tady vlevo dole, nebo vlevo prostě na tom panelu, vidíte mezisoučet, kolik jsem nebo kolik mám v označených kostkách a kolik je třeba celkem nahodit. A je třeba nahodit 2000, anebo přes 2000, pokud ten poslední hod není přesný, nevadí to. A sbírají se jednička, samostatná jednička je za 100, samostatná pětka je za 50. A když máte takhle trojici, tak se to strojnásobí hodnota ty kostky, což je 50 krát 3. Takže z těchto kostek bych měl mít 150. Když si je označíme, tak uvidíme, že... Ne, ne, aha, tak moment. Jo, tak počkat, jak to tady teda bylo napsané? Za 44. Tři stejná čísla jsou za 100 bodů vynásobená hodnotou čísla. Aha, jo, takže když jsou 3, tak je to 100 krát hodnota té kostky, takže to je 5 kilo. A teď máte několik možností. Nebo vůbec jako máte několik možností. Buď si označíte takhle všechny, necháte si 500, ukončíte to, nebo zkusíte s těma ostatníma kostkama si dohodit, nebo znova hodit. A musí vám tam něco padnout. Buď vám tam padne jednička, pětka, nebo nějaká trojice, což už je dost malá pravděpodobnost, protože už jsou to jenom 3 kostky. Ale můžete si tak přijít ještě na další body. Nebo se označíme jenom tu pětku, jednu, a s tím zbytkem hodíme a budeme čekat, jestli nám nepadne další nějaká lepší trojice. Ale lepší trojice než pětka, no, asi, já to nechám takhle. Označím ty pěti, tu pětistovku a ukončíme kolo. Nebudu to riskovat. Uvidíme, co hodil on. No. Zatím jenom 100. A další 100. Mám tu kameru někam dohoven. A... Ty jo, tak nakonec hodil 400, no, furt máme víc. Takže paráda, parádička. Co tady nemám nic, ty vole, tak to já si dám 100, hodíme znova. A 300. To je 400. Když si nechám všechno takhle. Tak. Dobrý. 450, tak už mám 950. Uvidíme, co hodí on. That's all. 100. tak to vzdal brzo. Tak. Jinak samozřejmě, když se vám to potom nepovede, jo, máte označení třeba 3 kostky a s těma třema dalšíma zkusíte znova hodit a nepadne vám nic, tak se celý to kolo ruší, jako kdybyste nehodili vůbec nic. V tom je právě ten risk. Já si označím. Já označím takhle 200. A hodíme znova s těma 4. Snad tam něco padne, no. Máme náskok, tak.
Ohohoho. A když jsou takhle 4, tak kolik je to? 4násobek. 4 jsou za... Jo, 4... Jo, moment. 4 a více kostek zdvojnásobuje hodnotu, která na nich je. Která je za 3. A když hodíte 3, tak to je 100 vynásobená tou hodnotou a to zdvoj a krát 2, takže jestli dobře počítám, tak je to 200 krát 2 je 400. No, jako co jinýho, přece to nebudu házet znova. Zaskorovat a ukončit. 1500 pade, no už nám zbývá hodit jenom 400 pade a vyhráli jsme groš. I don't believe it. Paráda, máme. Hezky pěkný náskok. Jenom 100, tak to hodíme znova. Další 100. Hodíme to ještě jednou. Jo, a teď jsou tam 200. Je, tuhle ne, tuhle. Tak, a... Tak to, že máme 400 celkem, to je v pohodě. Tak už hodit jenom pade. Teď už nás nemůže přehodit. Musel by hodit... Jak to tam je? 3 jsou za 1000. Nebo 4, teď si nejsem jistý. On zas nehodil nic. Jak to je? Jo, jo, jo. 3 1, ne 3 3. 3 1 jsou za 1000 bodů. Ohoho, 600. No a... Jo, 600. 700. Kámo. 700. Vyhrál jsem jeden peníz. Paráda. Skočíme do té hospody podívat, kolik stojí to pivo. Tohle vypadá jako krčma. Ona to je, já to vím, no. Tady bude... taková menší vsuvka dějová. Kterou znáte samozřejmě, pokud jste sledovali E3, nebo Gamescom, nebo kde to bylo, myslím, ukázaný, tak tohle to už jsme všichni viděli. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Gutenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts, traitors. Now even the Pope be with you, is Henry. Opposed to your king. I'm with you, Matthew. What's going on here? Deutsche spelling shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Ratzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deed will soon have nothing left to rule. Jobs had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and... don't forget about Gutenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but... Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? You're too right, Matthew. You should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge pile of manure. You know, the one right next to his freshly whitewashed house.
You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But doing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzik's sword. Come on. Doing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? Tak, samozřejmě, že do toho jdeme. Páč házet hovna na barák, to je naše oblíbená aktivita, kterou trávíme volný chvíle. Tak se do toho pustíme. No a pak nesmíme zapomenout na to pivo. Kuneše už jako toho jsme vyřešili. Uhlí máme koupený vlastně. No už jenom to pivo. Ještě bych chtěl vyhrát něco v těch kostkách. Musíme se podívat, kolik nás bude stát to pivo. Tady vyřešíme teda tu záležitost s těma hovnama. A pak se podíváme na to pivko. A na ty kostky. Jo, jdeme do toho. Oh well, father can wait a while. My words exactly. I knew you wouldn't miss out on all the fun. Let's go. Jo, oni mi zrhnou. Tak, jsem se nějak zamyslel, nebo co. Tak, vidíte, že ty FPSka kolikrát padají i pod 20. No, není to úplně jako příjemný, ale já si myslím, že to snad to půjde nějak, no. Já s tím bohužel nic neudělám, no. Já teďko nejsem v situaci, kdybych mohl kupovat nějaký, nebo investovat nějakého upgradeu. A jsem samozřejmě... Vydělávám si peníze, chodím do práce, ale už jako... Musím si taky zařizovat všechno ostatní, že jo? A teďko krátce bydlím v novém bytě a ještě pořád ho zařizuju a tak a blablabla. A to vás třeba nezajímá, ale... Prostě teď s tím nic neudělám. Můžu ještě třeba zkusit do příště nějak stáhnout ty detaily, ale zase se mi to nechce hrát úplně ošklivý. Wait, we have to check that the coast is clear. Why? Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. No. Minimálně než tenhle ten šlobíček jsem asi chytřejší, opravdu ten to nevypadá na velkýho chytráka. Tak, Šárka. Šárko? Nechceš vidět moji sbírku motýlů? What do you want, lad? To mi možná, jo? Jasně. I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Důležitý je vždycky tvářit se chytře. Aj. Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard. That sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Tak to bylo vážně clever. No dobrý, máme volnou zeď, můžem to tady rozjet. Pánové? No, jo. Dobrý. To jako frajer si jdu první pro bobek. Fuj. Ty jo. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. So good, clean, fun. Přesně tak, házet hovna na barák je funny. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund.
Woohoo! Eat shit, douches! You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Horse Hans! I'll take those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbizek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Eyes shut. Fucker! I'll make you pay for that! Huh? Bitka. Další bitka. Ale nevadí. Už máme nějaký zkušenosti od Kuneše, takže to tady spráskáme na jednu hromadu. Doufám teda. Uvidíme, jestli se umí rvat líp jak Kuneš. Přeci jenom Kuneš vypadal jako nějakýho cápka, co už má něco za sebou. A tohle je můj člověk, to vypadá. Tady máš, to víš pěkně. A už. Tak ten jich schytal, tenhle pán. Jau. Ale byl kopanec. Hele kámo, dej mu jít, ty vole. Ale ten chytrý kamarád, to víš. Jo, to ti stačí. Tak. No tohle je ten náš člověk. Ne, to je teda. Tak jednu pěkně takhle ze zádu. Tak. Co ty na to? Jau. Uteč před drábem. Zdrej. No jednoho jsme zbyli a nevím jestli ty ostatní taky, asi jim to stačilo. Sakra. Ten strážný vypadal, že tam jde. Jo, jde po nás. Je nám v patách, ale mám staminu. Utíkej. No ježišmajda, teď si to kouše úplně a to fakt není hezký. Jako musím říct, že Zaklínače jsem hrál a ten mi šel daleko líp, ale i vypadal líp. Tohle je opravdu běs a ani to není tak hezký, jako co si budem povídat. Ještě že, jo, naštěstí by to tady šlo nějak proběhnout, ale sedí se s klukama u Kuneše. To je tady někde za rohem. No a teď už má zase 30 FPSek. Já nesmím prostě sprintovat. Ne, vždycky to je ale možný, že jo. Ale já nevím úplně přesně, co zapříčinuje to, že se to takhle seká. Jako, ano, na té scéně je hodně objektů. No to je ten náš kamarád, ne? Na té scéně je hodně objektů, no, jestli to je ono. Ale kudy on běží? No vida, tady se setkáváme. Ještě chybí ten nejchytřejší. Tady, hehe. Prostě grafika jede na plný pecky, no, ale jak ji ulevit, aby to zůstalo aspoň trochu koukatelný. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the dung. Ještě, že nás Johana varovala. Všimli jste si, že by nás varovala nějaká Johana? Já teda ne. Dobrá práce. Anyway, nice job at the Deutschers. Never a dull moment with you lot.
Možná, že tam někde zakřičela, jako bachadou, nebo to, já jsem si fakt nevšiml, tyjo. No, každopádně tak zpátky do hospody. Jeli jsme to pivo, nebo nejdřív zjistíme, kolik to pivo stojí. A podle toho se zařídíme, protože nebudeme riskovat, že bychom v těch kostkách všechno prohráli, že jo, páč. Pak nebudeme mít peníze na pivo a táta bude nasraný. Tak, tady je hospoda. Nemůžu si s ním. Ani třeba jako v interiérech se to moc nezlepšuje, vidíte sami, teď si to úplně kouslo. Já doufám, že jako to není konečný stav, že ještě třeba vydají nějaký update prostě, který vylepší. Ale to je ta naše kočanda. Blanka. God save, my lovely. You're looking well today. You too, handsome. Pěkný lagy. Ty samozřejmě. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? Dzbánek pro otce. I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. No, tak já jsem myslel, že zjistím cenu, ale nakonec jsme ten čbánek rovnou koupili, tak si asi na nějaký kostky vykašlem a půjdem rovnou zpátky, ať mu to nesteplá. Protože podle mýho by mu to steplalo a ta hra podle mýho asi s tím počítá. Kdybychom se někde... Out of the question. Určitě. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. Hele, ona má dva peněz. You too. Oh, by the way, that shifty looking fellow was asking after you. Vanyan? I suppose. He is a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Ajo, vlastně, my jsme měli jít. Something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite, Savior Schnapps. Really? You're an angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. Sejbovice. Já se periodicky mám klávu, že mám to. Pokud chceš hru uložit jindy, potřebuješ vypít sejbovici. Vlastní uložené pozice můžeš mít vždy na jedno maximálně 3, po každé se přepisuje ta nejstarší. Aha. Sejbovice. Ty krásco. To by mi nenapadlo. Abyste si to uložili, musíte vychlastat sejbovici. Hej, to je dobrý. Zajímavá mechanika. Takže vlastně když nemůžete, můžete si ukládat, ale nemůžete vždycky. Musíte mít tu sejvovici a i tak si dá, se dá uložit jenom tři pozice. Interesting. Takže. Co já teda budu dělat? Já zkusíme, no, nechci mu přinést teplý džbánek, že jo. Chtěl bych si tady vyhrát ještě třeba groš nad tím a určitě potřebujeme jít za tím Vaňkem. Já jsem za tím Vaňkem měl jít nejdřív. Sakra. Je on. A nic. Tak, hoď, to budu muset překousnout teplý, no. Nebo mu pak koupím novej. Co? To by mohlo jít, ne? Except mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? I don't want to rot in this hole forever.
feel like I don't belong here. I want to live and see the world. The world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? Yes. All right, I'll wait on the ground, but... Tak, sejdem se na ovčím plácku. Já zkusím do příště ještě něco vymyslet. Ještě to trochu zhoršit, no, aby se to tak nesekalo, ale... Nevím úplně co přesně, nějaký vykreslování možná do dálky, aby se toho nevykreslovalo nebo nepočítalo tolik. Takže se budeme muset projít. Jako týpek už je docela celkem hezky vybavený, no. To by se mi taky líbilo. Uvidíme, no, kdy se dostaneme k nějaký zbroji, nebo aspoň k nějaký zbrani, teď já nemám nic. Jako ta hra nevypadá špatně, ale jak říkám, tyjo, Witcher byl mnohem hezčí a... Přitom to šlo, nebo mně aspoň osobně to šlo daleko líp, no, tohle to se fakt 30 fps není moc, prostě, no. Nevím, co je tak strašně náročného na té hře vykreslovat. Hm, no nic, no. A jdeme na to, než mi steplá pivo, který už mám určitě stejně steplalý, ale to je jedno. So, can we get started? Sipish. We can. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Very well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. All right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Good. All right. Very good. Not bad. All right. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Fine. Good. Once again. Not bad. Again. Good, good. Let's try something else. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Now you're getting it. Not bad. Again. Good. No tak to by byly asi nějaký základy. A... Zkusíme teda se vrátit do té hospody, jestli půjde ten žbánek koupit ještě jednou. Protože pořád jako mám ještě, si myslím, dost peněz. Žbán, pivo, proces ze sklepa vychlazený, jak má otec rád. Jako zatím pořád to píše, že je vychlazený, takže... Zkusíme tady jedny kostky, normálně jen tak, prostě bez nějakého zkoušení kupování nového piva. Mám 3 groše. Tak co uděláme, zkusíme všechny vsadit? All in? Asi jo, co? No, výřečnost, další úroveň. Sadíme 3, no vlastně, proč ne? Jdeme do toho. Sakra, doufám, že neprojedu tady. To je jenom 100. Dobře, tak 50.
Zkusíme to hodit ještě jednou. Ó, tam je 1000! Yes! 3 jedničky je 1000. Fá. Paráda. 1051. hodem, ty vole, to je bomba. On nehodil nic. To je týpek. No ty jo, všechno. Hele, to jsou 300. 400. 400 pade. Patnáct za 2 hody, jako pán. We'll see. Stováčka. No, pořád ještě může hodit taky litr, že jo? That's all. Kámo. Ty vole, skoro nic. Tak pade, ještě jednou hoď, no. Pare. Jo, nám to stačí, hele. Máme náskok jako kráva. Snaž se ty spíš. On tam má taky ti... Ne, nemá. Fuj. Finished. 5 kilo hodil. To byl lak s tím litrem jako kráva. 200. Hele, 300. A je to tam. OK, baby. 6 grošů. Hele, on to vzdal nebo co? Ne. Potřeboval to jít rozdýchat asi. Hele, co dělá ten žbánek v inventáři? Pořád to píše, že je vychlazený. Tak si dáme ještě jednou. Dáme to ještě jednou, zase o 3. Care to try your hand at dice? Co? Mám 6. Máme to o 3. Hele, před chvílí jsem neměl nic. Když to vyhraju, budu mít 9. Když ne, no, tak budu mít 3. Ale já tady mám 500 rovnou. To stačí. 500 na začátek nejde špatný. Mám hapade. This'll be the one. On něco tam má, no. 200 pade, 300, kdyby to dal všechno. To je blbec, to nemůže dát. Má tam padíka, to není možný. We'll see. Ještě jedno to hodí souma kostkama. Damn. No, jestli říkám. Pohodě. Pade. Dvěstě pade, dobrý. Co se dá dělat, no. Furt to není jako úplně extra, furt nás může prostě v jednom tahu ještě přehodit. We'll see. Good health to you, Henry. Jo, tobě taky. This'll be the one. That's all. No, moc si nenaházel, kámo. Hezky, 5 kilíčko zase, 600. Proč to nemůžu ovládat myší, to je škoda. Paráda, 1300 pade. Jsem dítě štěstěný, kámo. 600. O do prdele. Trochu nás dotahuje. No, tady toho moc není. 100, 200, 300. Hele. Já to asi Aj. Zásek. Tak, 300. Opět nám to ten zásek schodil, ale to nevadí. Jedeme dál. 300. 300 beru. Nebudem to riskovat dál. Furt máme náskok 700 pade. Už nám toho moc hodit nechybí. Jemu to moc nejde, no, naštěstí. Jako ještě furt může hodit 1000, že jo? A budeme v prdeli.
No, 300. A ještě to hodí. To nedáš, kámo. Uč se od mistra, kámo. 100, 200. Ale jo. 200 a tam už to dorazíme v tom posledním kole. Když to říkám. 4 3. No, je to tam. Je to doma, kámo. Nebo prachy. Nebo prachy, kámo. No dobře, tak to nám stačí. Doběhnem s tím džbánkem. Taťkovi tady do podhradí. To je nějaká vesnička úplně pod hradem tady. A tohle už je za branou, ale pořád jenom za nějakou první branou. Já úplně jako se nevyznám v těchto z těch středověkých názvoslovích, ale je to asi pod hradí, ne? Nebo jestli pod hradí je všechno i to pod tím hradem až za bránou. Těžko říct. Každopádně, tady, táto. Pivo. Pivo je tady. Pivo bych si taky dal. Nemám. Ohledně toho, co jsi chtěl, mám všechno. Doufám teda, myslím. Mám, jasně, že mám. Můžeme začít. Where have you been with that ale? It's as flat and warm as horse piss. Go back and get me another, and you can pay for it yourself. That's the price of stupidity. Já jsem věděl, že bude teplý. Ty vole. Prostě ne, on to pivo prostě chce. Pivo je nejdůležitější. Nějaký, vole. Záštitu a to je, to nevadí. Ale pivo. Kruci, vždycky jde o pivo. Ale tak, když máme čas... ne. To bych tady tak budu zdržovat kostkama. Kdybych to nenahrával, tak bych tady asi chvilku poseděl, no. Ale to zase není až taková zábava, že jo? Koukat, jak vyhrával v kostkách. God save Henry. Tak pojď sem, jim pivo. Už takhle je to Luckfest jak kráva. You look like something the cat dragged in. I'm back. I can see that. What's the matter? I need another pitcher of ale. The last one wasn't cold enough for Father. You want me to get it for you? Aye. And a smile from you. Nula dva groše prostě. Co to je? Piwa. Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. No. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. The Deutsch is mouthing off again. Oh, don't talk to me about him. He's a good customer. But when it comes to politics, he's unbearable. The number of times I had to throw him and the others out so they wouldn't start brawling. Well, I'd say he's in exceptional form today. Ah! Watch where you're going! To je Wally? To nejde asi se vybrat. Tak, máme další žbánek. No, co je fajn, tak jakoby tím, že je to vlastně na historických základech postavený, tak já se ještě dozvím něco z dějepisu. Já jsem nikdy dějepis neměl úplně po oblivě, takže já vím, je to ostuda, že jo, jsou to naše dějiny, ale tak já jsem na to nikdy neměl hlavu nějaký dějepis. Tak tady aspoň se nakonec dozvím, jak to teda vlastně bylo. Tak tato, tady mám jedno studený, konečně.
Odevzdáme pivo, asi to ukončíme, pač už je to docela zase dost dlouhý a pro ten první díl to bude, myslím, stačit. About time. Have you got everything I wanted? Sipiš, teď už jo. Teď už jo. I have charcoal, the hilt and the ale. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sassau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. Have you got the charcoal? Good. And fire up the forge. We'll put it all together. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? You can go and clean up the mess you made and apologize to him. I have a trade to run. The German pays well. And having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught making a fool of himself and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Furnace is ready. Right, we'll do the grip. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Good. Once more. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague and a score of castles. Had a bridge made over the Moldau and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once a thousand years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No.
Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Henry, are you all right? Ty cutsceny jsou opravdu parádní, jo. Super. Super se na to kouká. Akorát teda nevím, jak s tou hudbou, no, jestli nám to YouTube úplně nějak nevypne, protože... Kurva, možná bych jí měl vypnout, a to by byla se škoda. Co můžu se podívat, jak je to s těma autorskýma právama tady u toho, no. Cože? Jo, ve světnici jsou hřebíky, dobře. Jdeme pro hřebíky. Kde jsou ty hřebíky? Tady? Aha. Co je měsíčkový opa? Odvar. Zraní potlačení by. Čím modřiny a rány na těle má, ať zkusí elektroniku uzdravení pít, jež rány pomůže zacelit a tělo do sílu kovení. Hej, to je hustý, jak je to napsaný, ty vole. Jo, staročeštinou, nebo aspoň něco, co se tomu hodně podobá. Též proti kocovině pomáhá. Po konzumaci léčí po dobu jedné minuty drobná zranění a také zažené účinky kocoviny. Já nevím, jestli to můžu vzít, že jo, přece... Asi to tu nechám, no. Hřebíky pro Terezu si vemu. Když tak se sem pak vrátím, až to budu potřebovat. Já tady nechci dělat úplně jakože vyrobovat si vlastní dům, že jo, protože proč bych to normálně dělal. Here are those nails you wanted. Thanks. So, how's Bianca? She's fine. Why'd you ask? Just wondering. Will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Bring those nails and don't... No, Tereza taky není k zahození. Fine lass, eh? Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Jak to, že tady v té kasceně to má 60 fpsek? A během rozhovoru prostě ne. Nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Let him try it. You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, say, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How
odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. They certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. It's been an honor, Sir Isfahan. Have a safe journey to Sassan. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it, like Sir Radzik said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. Talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Scalitz, here, beneath the linden tree, and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them, or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. The messenger. He was in a hurry. What's happened? Ah, sakra. No, to je asi král Zikmund sám? Nebo ne? Zrzavý to bylo dost, ale šéfík vypadal spíš jako ten vpravo. Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house and grab anything else important from the truck. Go to the castle. Hurry. What about you? Fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Yeah!
Psovná v patách. Tak jste to viděli sami. Co k tomu dodat? Nevím, co k tomu dodat. Každopádně ty cutsceny jsou úplně úžasný. Nevím, jako kam až musím utíct. Fakt netuším. Sežeň si koně. Jako si takhle nějak dostanu. No, dobrý. Ty vole, jako pomohl bych jí, ale na to asi nemám úplně. Ne, do prdele. Zkusíme. Ty vole, nemám proti ním sebe menší šanci, ale. Zkusíme jí pomoct. Já ho mám vybavený. Sejmovice. Co? Použít E. Proč mám označený sír? Co to je za tabulku, sakra? Použít E, ne? No počkej, a sníst? Jo. Nebo požrali možná, ne? Hajzlové skurvený. Piči. No. To se úplně povedlo. Ale ono stačí možná je vím odlákat, že jo? Já jenom napadnu, aby ona mohla zdrhnout a pak jim zdrhnu taky. Jo, to je tou sejvovicí uložený, tohle nahoře. Stačí dvou klik nebo ne? Asi jo? Ne. Tak. V průběhu se moje se nejde léčit, to je jasný, jo.
lady. No. Leave me alone. Please. Kurva, vole. To píš. X. Paráda, ale dobře jsem toto. Dobře jsem to zahrál. Snad se holka dostane do bezpečí. Tak jo. Další, další animačka. Kurva, to jsou hajzlové. Taky Maďaři. Tataři nebo co to je. Ještě budeme ujíždět nebo? Nebo jak? Já už bych to jako chtěl trochu to, já bych chtěl tenhle díl ukončit, no ale... Zatím nemám šanci. Už je to přes hodinku, no. Aspoň teda pokud dobře počítám. Hej, co je? Jako proč to? Proč jsem tady najednou z koně dole? Co? Jako kam mám? Já to v obědu asi tady trochu, ne? Damn it, not this way. Where the hell have I gone now? Skoč, ty koňo mrdé, vole. Hej, to jako ten kůň nedokáže vylíst. No, proto. Menší. Menší zásek. Left. Halberg is to the left, along the stream. Ty vole. Ty vole, jdi. Ježíši. Warn the others. They've tore at Scarlet. To jsem si všiml, hele, sorry kámo, ale... Ty, on je neza mnou, ten parchant. Nevím, jako se třesu. No, vypadá to podle těch ikonek, že asi trochu krvácím. Ty vole, on je úplně hned za mnou. Běž koni, utíkej. Utíkej koníčku, utíkej. Jako jak dlouho za mnou pojede, toho to přesně přestalo bavit ještě. A už jsme mu trochu ujeli. Jsou nějaký naši... No, konečně. Who's
Don't get them! Someone give him a drink, and bring hot wine and bandages. Tell me, boy, who are you, and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Scalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the ground? A huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? Tatars, you say? Well, we'll deal with that later. First, let's have a look at that leg of yours. Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that arrow out. I'm all a bullet. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? There you go. Good as new. Thank you. If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Sir, this is a survivor from... I heard, Robart. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? Were there any more survivors? Sir, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Scalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Scalitz to the ground. But a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Gutenberg must have given him a taste for stolen silver. Scalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robart. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Scalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir.
Tak. Co by bylo? Dostali jsme se úspěšně do Talmberga. Nebo do Talmberku, asi. Asi tak nějak by to mělo být. A využijem toho, že teď se konečně zase nic moc extra neděje a to tady uložím. A uvidíme se zase příště, dámy a pánové. Já jsem Dante. Děkuji, že jste se koukali na tenhle díl. Doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že vám nevadili, anebo že jste byli schopni překousnout ty otravný lagy, který bohužel asi s nimi nic neuděláme. Do příště já to zkusím nějak vyladit, ale nic neslibuju. Každopádně se na vás budu těšit zase příště. Pokud se vám to video líbilo, dejte like nebo dislike, to je na vás. Hoďte tam komentář, hoďte si odběr, hoďte si zvoneček, pokud chcete dostávat upozornění na další videa. Já se budu teďko snažit nahrávat co nejčastěji a uvidíme, co se bude dát dělat dál. Každopádně se na vás budu těšit příště, mějte se do té doby fajn a hezky a zase na viděnou. Takže čus.